Dobrý den, vítáme vás, Studio Evropy 2, náš Instacall v 17.30, tak jak jste zvyklí, večer na maximum, Ondra, Petr, vítejte. Guten Tag! So, heute wir haben einen speziellen Host, das ist Patricia. My víme, že má německý kořeny, tak proto Ondra mluví německy. Tak počkáme, až se Patricie Pagáčová, která je dnešním hostem, to jste pochopili, připojí a budeme s ní vést rozhovor. Možná, že jste třeba byli 2 roky v komatu, 2 roky plus minus, nebo třeba jste byli někde úplně mimo internet, tak Patricie Pagáčová je Patricie Solaříková, Svobodná. Já už jsem skoro zapomněl, jak se Patricie jmenovala. Solařice. Už se mi to Pagáčová vrylo pod kůži. To je dobře, to je dobře. Od pana Tibora. Tak pojďme se podívat, jestli Patricie... Ne, ještě není. Ono je to dneska takový nejistý, protože dobře víme, že Patricie má doma miminko, dcerunku, a ta, když si řekne, že prostě zrovna chce nakrmit, nebo přebalit. Nebo pochovat. Nebo pochovat. Pochovej mě. Tak má samozřejmě přednost před Já tě mám pochovat? Pochovej mě. Tak si lehně, já tě pochovám, zakopu tě. Maminko. Počkej, mám tě pochovat? Amen. Přijde tchýně, já ji pochovám. Je, Patricie už je tady. Jsi tady. Počkej. Já nevím jak, píše. Žádosti nemáme, a co když uděláme tohle? No, zkusím. Jo, jo, jdeme tě pozvat, Páťo. Není to ten z první mise, nejsi z první mise, se tady někdo ptá? No, jsem. To jsem já. Takže tady, ahoj! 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 Ty jsi v autě? Já jsem v autě. Kam jedeš? Protože jedu domů a je to strašně ucpaný a já jsem myslela, že budu doma včas a nejsem. Takže jsem v autě. Čili Evropa 2, kde to stojí? Stojí to, prosím vás, na nábřeží. Je to nábřeží, že jo? Jo, na nábřeží. Hotelu Admirál, Botelu Admirál, na Smíchovské straně. Ježíš, tam jsem byl taky jsem se postál. Tak tam nejezděte. Já on jsem dneska čas. Do rádia šel pěšky, takový problémy neřeším. Ale no, já mám řidiče, je to dobrý. Nazdar! Čau. Já už jsem se právě lekl, jestli neřídíš. Tak takhle je to v pořádku? Ne, to bych právě. My jsme se, řídila jsem nejdřív já, a potom jsme se prohodili, aby jsem já mohla dělat tady tu důležitou věc. Skvělý. I tak ty dlouho nezdržíme, takže bude to rychlovka. Pohodě. Jenom. Pojďme na takovou první otázku. Myslím si, že to bude zajímavý. Kdo z vás je lepší řidič? Co? Nechci já vám nějak zkazit večer, jo? Nebo... Já. Myslím, že se shodneme se, že se neshodneme. Super. No ale už tady padají otázky, na které i my se chceme zeptat. Ako je v Superstar? Je to tady ve slovenštině, je to tady i v češtině. Tak jak hodnotíš zatím letošní ročník Superstar? Hele, mě to letos strašně baví. A dokonce mám pocit, že jsou tam letos ještě snad šikovnější lidi. Nebo mě překvapuje, že pořád existuje tolik talentovaných lidí a jsem strašně ráda, že ty lidi do té Superstar chodí a že se do ní přihlašujou. Mm-hmm. Že prostě to, že umí hodně lidí zpívat hezky, jako jasně, ale samozřejmě ne každý se rozhodne se přihlásit, takže já jsem hrozně ráda, že se jako pořád ty lidi přihlašujou do té soutěže, že je to baví. Mm-hmm. No a to si vím, že vlastně Češi, Slováci jsme relativně malí národy, ale máme tolik šikovných lidí, to je fantastický. No právě, že přemýšlím, jestli kdyby jsme byli zvlášť, slovenská a česká, jestli by jsme byli potom chučí o nějaký talenty. No asi to nám řekni. Jsme spojený. Jak je to vlastně třeba poměrově? My vlastně se vždycky nejdřív rozhodujeme, kdo se nám jak líbí a pak koukáme jako na ten poměr, aby přece jenom, jako není to prostě samozřejmě úplně směrodatný, protože nemůžeme na úkor Češi, Slováci, muži, ženy jako vyhazovat dobrý lidi, ale samozřejmě chceme, aby to bylo trošku vyvážený. Takže i tohle trošku jako sledujeme, ale, počkej, já teďka si musím, vlastně ještě nebylo semifinále, takže teďka bych neřekla něco, co nemám. To znamená, že teďka je 20, že jo? Ano. Teďka se zná 20. Ano, ano. Takže se snažím vzpomenout, jaký tam byl poměr. Ale ne, nemusíme zmiňovat až tak. Spíš jenom nás to zajímalo. A vlastně ty jsi zmínila to nejpikantnější, že na základě toho, kdo je z jaký země, gender a tak dále, na základě toho se vlastně nevyhazuje. To je jasný. Ne, to je jasný, že ne. To je jasný, že ne, protože to by fakt...
kdybychom museli dodržovat, že to musí být vyvážený, tak bychom fakt mohli přijít o lidi, který jsou super a to nechceme. Takže jako snažíme se to trošku jako hlídat, aby to bylo trošku vyvážený, ale není toto směrodatný, to hlavní. Tak já můžu tak na sedmičku být. Že tam mluví manžel, hele. Jo, on telefonuje. Já jsem si říkal, že se nám do toho někdo naboural. Já tam naprvé říkám, někdo se nám tam připojil a domů vás jo. Rande na sedmičku tady, ty dobrý. Ty mám si nemlouvá rande, no, asi. My jsme teda v té 20 teďka momentálně. Zeptám se, a nemůžu říkat konkrétní jméno, ale obecně mě zajímá, už tam máš nějakýho favorita, o kterým si myslíš, že by mohl vyhrát? Prosím tě, mám tam. Já se hlavně musím hlídat, abych neřekla fakt něco, to, protože samozřejmě my jako porota už známe finálovou diváci boja už samozřejmě. Taky. A diváci boja vlastně, manžel mi tady radí, diváci boja už vlastně taky znají finálovou desítku. Aha. Protože ono vlastně včera byla druhá část duetu a tím pádem na voju už rovnou je příští týden. Takže diváci někteří už taky znají finálovou desítku. Takže by to nebyl vlastně úplně brutální průšvih, kdybych něco prozradila. Ale moji favoriti, mám tam pár. A jedním z nich je Adam Pavlovčin, což je Slovák, velice talentovaný. A každý kolo prostě úžasný a má hrozně zajímavý hlas. Ale musím říct, že já jsem úplně nadšená z celý té desítky. Takže nechci nikoho jako úplně rizovat. Favorizovat, jo. Ano. Já myslím, že to je delší to slovo. No, takže mě se opravdu, já jsem úplně nadšená z té desítky. Abych byla zcela upřímná. Vím, že prostě jako třeba Petr Jirán se mi hrozně líbí, ten má hrozně zajímavý hlas. Holky tam máme, jako Katarína Štohrová, která má jak Janis Joplin hlas. Prostě fakt jsou strašně šikovný letos. A jsem hrozně ráda, že teď už to budou řešit diváci a ne my. Je to úleva. Je to úleva. Je to trošku úleva, že my už si to teďka budeme moct jenom vlastně užívat. A koukat a hodnotit přece jenom, ale už to nebudeme rozhodovat, protože to rozhodování není jednoduchý. A nevím, jestli teďka můžeš prozradit, ale to finále, bude to na více kol, že se bude vypadávat po jednom, po dvou, anebo bude jedno velký finále, ve kterém se rovnou vyhlásí vítěz? Já si myslím, že se to... Ví se, kolik bude přímých přenosů? Já myslím, že jsou dva přímáky. Čtyři. No já vím, že to... Já vím, že... Ne, jestli se to ví. Já vím, že budou čtyři, ale jestli se to ví. Ví se to. Ví se to. Takže budou čtyři. Člověk z Primy ti bude říkat. To je jedno. Můj muž prej, člověk z Primy ti bude říkat, kolik máte přímých přenosů. Takže čtyři máte nakonec. Máme čtyři. Máme letos čtyři. Loni byly jenom dva. Kvůli covidu a letos jsme uhádali čtyři, tak snad to klapne i s divákama a všecko bude jako v pohodě, no. No semifinále už diváky bude. Mělo by být samozřejmě za dodržení, já neumím mluvit, kluci, za dodržení všech samozřejmě opatření hygienických, mělo by to tak být s divákama. No, tak ostatně si na mateřské, takže ta mluva má taky trošku pauzu, že jo? Nejsem v procesu zrovna. Je to pravda, ale naštěstí já trochu točím a občas pracuju, takže občas mluvím i s dospělejma, tak to celá dobře. Do těch živáků ještě spousta času, to se rozmluví, to se rozhejbe. Jo. No ale mimochodem, povídej. Že bylo nejvíc vtipný, když jsme jeli s naší malou a s manželem, jsme jeli do Chorvatska v obytňákem. Tak hlavní jako úkol byl za jízdy rozveselovat to dítě, aby se nenudilo. Takže vždycky jeden řídil a druhý dělal. Třeba hodinu v kuse, takže to bylo jako asi za mě nejvíc, jako kdy jsem mluvila jak úplnej matloň. No, já jsem se chtěl jenom zeptat, jak si užíváš tu dovolenou teda? Je to dovolená? Tu mateřskou dovolenou? No. Ale já musím říct, že to dítě moje je super, je jako hrozně mě šetří a je na mě hrozně hodný, takže si to užívám a tím, že si občas odskočím i do té práce, tak je to vlastně hrozně příjemný, že i myslím na něco jiného a jsem trošku při smyslech možná. Takže hezky spinka, pochvala samozřejmě i tatínkovi, že se stará.
Ano, tatínek se stará úžasně. Teďka teda hlídá maminka moje. Asi hodinu jedeme domů a jedeme koupat a uspávat a tak. To je krásný. Je, když jsme u těch dětí, jo, mám jednu takovou otázku. My to teďka řešili se ségrou, protože ségra má kloučka rok a 8 měsíců. Ano. A já jsem někde čet, a mě to vlastně strašně zajímalo, jo. Přebalování a chlapy. Říkalo se, že chlapy nepřebalujou, protože to prej strašně smrdí. A zase jsem někde čet, že když je to vlastně tvoje dítě, že ti to nevadí, tak mi řekni, jak to teda je, protože my jsme se vlastně se ségrou nedokázali dohodnout. Hele, vždycky to smrdí, podle mě. Pořád je to hovínko. Takže to prostě jsme... Nebo ten začátek byl v pohodě, když ještě nejedla vlastně normální věci, že jo, a měla jenom mlíko. Teď už trošku přikrmujem, tak to začíná prostě trošku samozřejmě smrdět, no. Takže, a bude hůř. Tak je to holka šikovná pořádná, ať roste. No, ale jako není, za mě to není z hroznýho, jako, to pro mě je horší, když likviduju třeba, když nám hodí psiska doma nějakou šavli nebo něco, tak to je pro mě horší. Mm-hmm. No, nedávno jsi odskočila taky na natáčení videoklipu pro kapelu Krištof s Richardem Krajčem. Ano. Musím říct, že mě to teda zasáhlo extrémně, protože my máme doma za měsíc rodit. A ten konec mě teda trošku dostal, jo. Ten si po druhé pouštět nebudu do porodu. Ten je takový smutný. Je to pravda. Můj muž chudák z toho taky byl trošku špatný. A moje trošku víc. Ale dobrý, teď už na to můžeš koukat, aniž by plakal. Ne, je to samozřejmě... Je to takový drsnější, no, ten klip, ale já si myslím, že Karin s Richardem chtěli ukázat takový to, že prostě člověk nikdy, že by si člověk měl vážit toho, co má, protože nikdy nevíš, co se může stát, no. Ale jinak jsi s natáčení užila, bylo to dobrý? Jo, bylo to super, hlavně pro mě bylo teda hrozný mazec po těch 5 měsících dostat to břicho zpátky, těhotenský. A úplně nejhorší bylo teda natáčení v té porodnici, na tom sále, na mě to jako úplně najel flashback jak svině a prostě hned jak jsem tam vešla, tak já ježíš, úplně se opotila, úplně mi bylo fakt šoufalo, úplně říkám, ježíš, tak já mám pocit, že jdu zase rodit, no. Tak to bylo trošku nepříjemný. Ale musím prásknout hrozně vtipnou věc, že když jsme točili na tom sále porodním, tak Richard tam sedí vedle mě a drží mě za ruku. A on v mezičase, když se připravovali záběry, tak měl o mě opřený telefon a koukal na fotbal. Jo, Hral tatínek. Baník, asi. Baník. Jo, Baník, samozřejmě. Jo. Tak to bylo hrozně vtipný. Ale vlastně všechno je to asi ku prospěchu věci, ne? Že to možná rozbilo takovou tu atmosféru, no, jasně, Baník, nazdar, pohoda. Jako povídej. No, že jsi to vlastně možná zahrála tak geniálně, protože jsi to zažila, že to je kousek, že jsi to všechno pamatovala, ty flashbacky a tak dále. Já vystoupím z auta jenom rychle. Jo, jo. Můžu se parkovat, já vystoupím. To dělá auto, takový zvuky. Udělá si s klíčem, odešla si s klíčem a máš zapnutý telefon tam. Jsme u Tibora v autě. Jo, jo. Počkej, a já jsem připojená k autu. Ano, takže slyšíte mě. My jsme v autě u pana Pagáče. To slyšíme v pohodě. Je vidět, že máte tak, chytrý rádio dobrý. Na Bluetooth. No, a je to propojený. Tak, klíč se vrátil. Už vás slyším. Fuč a jsi tady s náma, super. Dobrý. Teď já hledám světlo. Takže, co jsme to říkali předtím, než jsem vystoupila z auta, ztratila jsem vás. Že ten fotbal pěkně rozbil tu atmosféru, že ty jsi to vlastně všechno zažila, flashbacky, že to je jenom ku prospěchu věci, ne? Jo, je pravda, že že by pro mě bylo hrozně zvláštní točit ten porod, kdybych ho neměla za sebou, že vlastně mi to bylo velmi ku prospěchu věci, že jsem věděla vlastně, jak to probíhá. Mm-hmm. Mě ještě zajímá jedna věc, jak se dělá umělé těhotenské bříško? Je to nějaká speciální záležitost? Hele, to, co jsem měla já, bylo prej santovský. Aha, takže je to vycpaná rekvizita, jak se říká. Jo, tohle bylo nafukovací vlastně. Byla to, a měla jsem ho k sobě přilepený, mám i fotku moc pěknou, kde ho mám jako vidět, tohleto fejkový břicho. A je to celá srandovní, no. Byl to jako srandovní pohled.
Čekaj, nafoukněte jí to na 9. měsíc. Jo, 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 přesně, přesně. A pak přišla, přišla Karin a říká, hele, to... Jo, už jo, už jo, už jo. Už jo. Co říkala Karin? Že Karin říkala, že jsem to měla moc, to břicho, takže musela přijít ta stylistka kliknout si ke mně a ufukovat mi ho ze spoda. Tak to bylo taky vtipný. No, kdyby tě ho nafoukli heliem třeba, že bys takhle chodila, zvedla a ty se odletěla. Jo, to by bylo super, no. To by bylo fakt super. Páťo, teď se chceme dostat i k hudbě, protože o tobě se ví, že jsi jako milovnice muziky, máš vybraný vkus, i proto jsi v Superstar, že ano. Co teďka tak ráda posloucháš? Přesně. Teďka musím říct, že mi hodně jede v telefonu Meky Žbírka. A takže to jsme poslouchali teďka celou cestu, když jsme jeli právě s mužem. A jinak já jsem hodně taková všeho chuť, že mě baví vlastně, ať už je to pop, nebo klasika, nebo prostě je to fakt jak kdy. Teďka mám teda moc ráda i tu písničku od Krištofu, tu novou. Aby ne, tu musíš mít pod kůží. No, počkej, to bylo ještě jako hodně vtipný tím, že vlastně ten klip je točený, že to je vlastně zpomalený. Tak reálně Richard to musel zpívat dvojnásobně, trojnásobně, já nevím kolika násobně rychleji. Takže to bylo, a já jsem tu písničku neznala. Takže to bylo, takže on tam zpíval prostě na mě, že jo, jako s dojetím, prostě, tak já mám sásku, nefají lásku, a do nebe se propadám, díky tebe do nebe se propadám, a já tam jako, je, to je rozstavilý. Já musím pomalu domů, aby to, oni při, ahoj psiska, nejmám psiska, je to vidět? Ahoj, my jsme doma, ano. Počkej, já budu teďka se v hrozný tmě, já se hrozně omlouvám za takhle nekvalitní hovor. Ne, to je audiovizuální show. Naopak, je to velmi zajímavý, takhle. Vhled do toho života. Je to... Počkej, já teďka vejdu domů a rozsvítím v baráku, aby jsem... Dobrý. A jsme u pagáčů. Dobrý den. Počkej, my se zoujeme. Máme se zout. Jestli byste se mohli zout, já jsem dneska luxovala. A když jsme ještě u té hudby, zpíváš něco speciálního Malé Bibince, nějakou oblíbenou písničku? Prosím tě, ona má oblíbenou od Doja Cat Woman. Ne. No, dobrý. Tu jedem dost, protože ona teda obecně má ráda, když jako já tancuju. Čolku. Já u toho tancuju. Mm-hmm. A to jí asi baví nejvíc, no. Mm-hmm. Takže... No, když jsme ještě u té hudby podruhé, co vánoční písničky, už to u tebe jede, nebo ještě je čas? Ne, ještě ne, to přiznám se, že ještě ne. Já si počkám jako na ten první advent, aspoň. Mám to úplně stejně. 14 dní do startu. Mám to úplně 14 dní, víš, ono to... Ale vidím konečně. 14 dnů a pak začnu i péc a to teda... Teď se zrovna vytahovala manželovi, že už mám 4 vánoční dárky. A on říkal, a já nemám nic, no, a co jako? Ne, to je špatná reakce. Moje reakce by byla, aha, a kde je máš schovaný? A už bych to hledal. Už to má prošáclý, neboj. No, Patricie, došla jsi domů, takže už tě asi propustíme, aby ses mohla věnovat i malinké a tak dál. Pojďme teda zrekapitulovat, kdy budou finálové večery, jestli to máš, tu informaci? Mám, jasně, mám. První finálový večer vlastně, tady ještě mě přišel pozdravit, druhý pes. Ahoj! Prosím tě, první finálový večer je 28. listopadu, právě na ten první advent. Tím začínáme. A pak je to samozřejmě každou neděli. To znamená 5. prosince, 12. prosince a 19. prosince, což jsou moje narozeniny, je grande finále. Ty brďo, tak to bude velmi speciální díl asi. Jo, já se těším, že to vyšlo úplně super. Tak to je skvělý. Držíme palce, ať vám to vyjde, ať to všechno dopadne tak, jak má. Epidemická opatření, ať se vás netýkají, nás netýkají, ať to všechno dopadne. Vyberte dobře. No, diváci. To je pravda.
No, vlastně jo. No, pro nás ještě jeden díl vyberte, dobře, a pak už se o to postaráme. Jo, jako je fakt, že občas, když narazím na nějaký komentáře někde u ta superstar, že ježíš, jak jste mohli vyhodit tohodle, proč jste vyhodili tohodle a tohodle, že mě mi to hrozně líto, ale že ty lidi prostě si neuvědomují, že prostě my někoho musíme vyhodit. A že když prostě z 80 děláš 50, a z 50 20, a z 20 10, no tak hold, prostě se to musí, a vždycky někomu vypadne někdo oblíbený. Vždycky vyhodíš v oblíbence, to je jasný. Mě taky vyhodí, jako i moji oblíbenci někteří už vypadli, protože prostě je nás tam pět a my u toho v podstatě obchodujeme, jako OK, tak dám ti tohodle, když mi necháš tohodle. Takže... No, a kdo ví, třeba jednou vyhodí i někoho z poroty, kdo ví? My jsme museli někoho vyhodit, nezlobte se, no. To se nedá nic dělat. Ale už jste v podstatě vyhodili moderátora, ne? Jak to vlastně bude vypadat vůbec? Moderátor není. Hele, tak tuhle informaci já samozřejmě mám, jak to bude, ale nejsem si jistá, že úplně můžu říct víc. Nebude. Můžeme říct, že tebe volali? Mně taky ne. Tak, ale je to ještě 14 dnů. Jo, tak je to v pohodě, takže nemusíme být smutný ještě pořád. Ne, tak ale loni to moderoval Leoš od stolu, jo, vedle mě, takže všecko je možný. V pohodě. No, jenom, nic, nikam se nenutíme, jenom, že jsme připraveni. Já to vyřídím, já jsem koukala před chvilkou, že i náš pan režisér se připojil na chvilku, takže... Fakt? Hele. Všechny... To bychom se snažili víc, kdybychom to věděli. Tak kdybychom věděli, tak se víc snažíme, no. Já se ještě takhle učišu, že jako i z profilu vypadáme dobře. To je super. Tak jo, Páťo, děkujeme, že jsi udělala čas i v takové komplikované situaci. No, já se omlouvám, že byla takhle komplikovaná, původně to mělo takhle normálně. Naopak, my jsme moc rádi, že jsme tě zastihli během tvého života, během tvého dne, ano. O tom to tady je. Ano. Děkuju, tak já jdu políbit své dítě, přivítat. A těším se, že se někdy uvidíme. My taky. Opatruj se a měj se hezky. Ahoj. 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 Čau, ahoj. Ahoj.